Šest zabít. Honzo, stávej. Kolik hodin? Jeden mravenčí. Honzo, stávej. Kolik hodin? 5 hodin. No, to teda dík. Já se teda vám ukážu, jak se to hraje. No, já jdu oba dva. Ty jede, to by taky zastav. Ahoj, to by triko, no, víš to, ty mi smrdí nohy. O, ty taky se nevozejbej. O, dostávej. Jeden jako žabička. Honzo, stávej. Jeden slon. Honzo, stávej. Jeden jako ptáček. Honzo, stávej. 2 jako ptáček. Honzo,